Pro teď vás vítám u dalšího webináře projektu SIPO, tedy systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů škol Národního pedagogického institutu České republiky. Velmi ráda vítám lektorku dnešního webináře Gabrielu Zelenou Sitovou. Gabrielo, dobré slunečné letní odpoledne. Dobrý den. Vy působíte na Pražské DAMU, a konkrétně na katedře výchovné dramatiky. A já také vím, že jste redaktorkou, přispíváte do časopisu Tvořivá dramatika. A o čem ty vaše příspěvky jsou, nebo kdo by časopis neznal, čím se vlastně či obecně konkrétně nebo i konkrétně zabývá? To jsem moc ráda, že zmiňujete tvořivou dramatiku, protože já se věnuju hodně dramatické výchově a tvořivá dramatika je vlastně jediné odborné periodikum, které se věnuje dramatické výchově u nás v České republice. A já bych ho tady ráda zmínila právě z toho důvodu, že my tam dáváme poměrně hodně recenzí na dětskou literaturu nebo literaturu pro děti a mládež. A vlastně budu i ve své prezentaci mít na jednom z posledních slajdů vlastně i webovou stránku, na které si můžete dohledat stará čísla. Protože dva roky nazpět staré tvořivé dramatiky dáváme v PDF na stránky s tím, že kdokoliv stáhne, může přečíst recenze na knížky. Dáváme tam recenze na ty knížky, které nám přijde smysluplné k propagaci, které nám přijde literárně kvalitní. Dramatika vychází krát do roka, takže se nám daří dostat recenzovat. Jinak jsem se ještě prosím chtěla zeptat. My jsme spolu už natáčeli webinář celkově pro projekt SIPO je to třetí a dneska se zaměříme na prózu pro druhý stupeň základní školy, tady především prózu. A hned v úvodu otázka, čím je taková skupina těch žáků, pokročilejších čtenářů druhého stupně základní školy specifická? Jsou tam vůbec nějaká specifika? No, pro mě to byla náročná otázka, protože dala jsem si tu základní linii někde do páté třídy, dejme tomu do šesté třídy, a jak pedagogové sami vidí, tak tam se nachází čtenáři už velice zdatní, ale nachází se tam také čtenáři, kteří vlastně mají kolikrát ještě problém něco sami přečíst, bývá pro ně četba sama o sobě velice pracnou, takže tam bych viděla takovou velmi nejasnou hranici, která nám přichází směrem do toho prvního stupně. A na druhé straně vlastně, kde to končí těmi přibližně 15 lety a přechodem na střední školu, tak tam už bývají opravdu čtenáři, kteří velmi často sahají po literatuře pro dospělé. Takže bych skoro řekla, že tentokrát budeme obkličovat věkovou hranici, která vlastně nemá hranice. Vaše webináře se těšily velmi hezkým ohlasům, pevně věřím, jsem si téměř jistá, že tomu bude tak i dnes. A i dneska bych vás právě chtěla poprosit o nějaký speciální tip, nebo vy jste přímo avizovala, že se jedná o fenomén, pokud mohu použít to slovo. Zaujal vás nějaký projekt, tedy který to konkrétně byl? No, já jsem přemýšlela o tom, jakou kartu tady vynést a velice ráda bych zmínila jméno Petr Sýs, protože velice často se u autorů, kteří jsou i ilustrátory a současně sami píší, tak se o nich velice často uvažuje jako o autorech pro děti. Když se podíváte třeba na Wikipedii, tak Petr Sýs je tam vysloveně anotován jako autor literatury pro děti a mládež. Ale ta témata, která on vlastně zpracovává a výtvarně naprosto úžasně, jsou témata, která jsou k přemýšlení lidem opět bez ohraničení věku a vlastně to výtvarné zpracování je opravdu fenomenální, to si troufám tady tvrdit. Když jenom se podíváme na ta témata, která on uchopuje, ať už je to Tibet, nebo je to Robinson, ku příkladu zeď, vlastně jak jsem vyrůstal za železnou oponou a tak dál, ptačí sněm. To jsou všechno tak hluboká témata, že bych si vlastně uměla představit, že knížku od Petra Sýse, bez ohledu na to, kterou, můžete dát jako dárek někomu klidně k 50., 60., 70. narozeninám a vůbec se nemůžete mýlit. Já vám děkuji za tip, určitě se více dozvíme ve vaší prezentaci a dříve, než vás poprosím o její nasdílení, tak bych chtěla poděkovat, a to za Národní pedagogický institut České republiky i konkrétně projekt SIPO, že jste si už po třetí udělala čas. Mějte se hezky, krásné jaro všem a prosím o nasdílení prezentace. Děkuji za slovo, mějte se taky pěkně. Tak já děkuji za slovo
A pokusím se teď držet alespoň částečně prezentace, kterou jsem si připravila. Ráda bych ale předeslala, že zpracování této prezentace považuji ze své strany trochu za takovou možná i drzost, protože si umím představit, že na druhé straně teď sedí spousta profesionálů, kteří by tady stejně tak mohli sedět na mém místě. Jak už jsem zmínila, ta věková kategorie druhý stupeň základní školy je nesmírně široká, v podstatě se ohraničit nedá. Teď doufám, že... Ano. Sama jsem si tady zkusila pojmenovat, kde jsou ty hranice. A moc dobře vím i od svých kolegyň, které pracují velmi intenzivně s dětmi na druhém stupni základní školy, ale i ze svých zkušeností s dětmi, kde učím především dramatickou výchovu, tak prostě vím, že ta široká, že ta základna čtenářů je v tomto věku ohromně široká. Opravdu jsou tam ti, kteří si sáhnou rádi po Sofoklovi a není to zase až taková výjimka. Možná, že právě na tom druhém stupni základky je ta touha potom dozvědět se nějaké věci a ptát se znovu a opakovaně, možná ještě větší než potom u některých na střední škole. Takže najdou se takovýhle čtenáři. A vůbec bych nechtěla zatracovat ty děti, které teprve začínají se sečtením seznamovat jako s něčím, co může plnit nějakou odpočinkovou funkci, co prostě pro ně může být příjemná aktivita. Čili vlastně opravdu na té spodní hraně této věkové hranice stojí děti, které klidně ještě čtou pohádky, milují fantazijní světy, vlastně je mnohem víc než nějaké začínající lásky a trampoty teenagerů zajímá prostě dobrodružný příběh, příběh s dětským hrdinou nebo klidně i pohádka sama. Jak už jsem zmiňovala i u toho Petra Sýse, tak vlastně bych ráda podtrhla, že kvalitní knížka pro malé děti často nemá čtenářský strop. Minule jsem tady zmiňovala třeba Daisy Mrázkovou, jejíž knížky považuji za filozofii, samotnou prostě filozofii v obrazu a v poezii, filozofii ve slově. I tam dospělý čtenář nachází spoustu toho, co třeba v mnohých filozofických knihách by nenašel. Poezie Daisy Mrázkové je podle mě poezie pro dospělé lidi, byť jí velice dobře rozumí malé děti. Pohádky nejsou jen pro děti. Původně ani nebyly. A já to tady schválně zmiňuji, protože mám velkou a bohatou zkušenost s dětmi z pátých tříd, u kterých se ukazuje, že vlastně velice málo mají zkušenosti s lidovou pohádkou. Prostě jako kdyby se ten Erben a Němcová a další třeba bratři Grimmové, jako kdyby se to už pomalu vypouštilo z toho rejstříku četby na prvním stupni. Nevím, kde je ta pravda, ale vlastně sama si moc dobře pamatuji, jak na druhém stupni základní školy jsem byla na víceletém gymnáziu a měla jsem tam sama takovou tu etapu, kdy jsem prostě začala číst pohádky. A zdá se mi, že to klidně může být i v tomto věku, protože ten boj o nějakou pravdu toho hrdiny nebo to, že za nějakou morální hodnotou se prostě vydávám a bojuji o ní, je to vlastně dobrodružný příběh. Když se podíváme na tu klasickou pohádku, o které píše třeba i Prop ve své morfologii, tak je to velice dobrodružný příběh, kde jsme prostě hnáni tím, kam ten hrdina jde. Dějově je to velice napínavé, víte, že je tam spousta epizod a spletitých dějů, které mají vlastně precizně popsanou morfologii. A myslím, že i vůbec to, že tam je nějaký hrdina, který nakonec dostane princeznu za ženu, je vlastně něco, co klidně můžou třeba holky na tom druhém stupni základní školy chtít číst. A ta moje prosba za pohádku je podtržená tím, že mám vlastně i nejen pocit, ale mám i podloženou takovou svou mikrostudii, že dětem prostě mizí slovní zásoba, která je běžná v pohádkách, že přestávají být známá slova, jako je chrabrý, udatný, spanilá a tak dál. Prostě pohádka nějak chybí v četbě u malých dětí a možná, že na tom druhém stupni klidně je prostor jí tam znovu vrátit. Otázka kvality literárního díla.
Někdy se setkávám s takovou vyhrocenou debatou, že číst se má jenom kvalita. Já si to vlastně jako do určité míry myslím, že by bylo prýma, kdyby se jim do rukou dostávala hlavně ta kvalitní literatura. Ale sami víte, že když jste se stávali čtenáři, tak vám asi rukama prošlo kde co. Člověk tuhle najde nějakou knížku na půdě, tamhle jde k babičce na prázdniny, nic jiného tam není, tak prostě sáhne po něčem, co je tam. A vlastně se pročte k té kvalitě vším možným. Čili ano, a ještě teď tady v chatu vidím, že jsem rád, že vůbec čtou. A to je právě to ono. Takže když děti začínají klidně na nějaké literatuře, která vlastně působí banálně, nebo se zdá, že je dokonce nevkusná, mně to vlastně samotné taky nevadí, ale spíš se snažím hledat nějakou alternativu, kterou přinesu jako možnost, čím třeba nahradit to dané téma, protože děti jdou po tématu, jdou vlastně po příběhu, jdou po nějaké věci, která je tam přitahuje a my musíme prostě číst a musíme hledat tu alternativu, která třeba má tu vyšší kvalitu literární. Současně je potřeba si opravdu připustit, že kvalitní literatura může být krutá. Pohádky jsou naprosto krvavá záležitost a vůbec není potřeba je nějak ohlazovat a hledat tam empatičtější a vstřícnější notu. Prostě je to takový žánr, je to takový žánr. Kvalitní literatura může zobrazovat velice intimní situace, může být psaná nespisovně, může používat klidně vulgarizmy, to všechno je možné. Prostě v umění je všechno možné a ten jazyk v celé škále, v jaké existuje, je prostě materiál, který literatura využívá a je to všechno možné, pokud je to ovšem použito funkčně ve smyslu umění. Čili je potřeba rozlišovat, kdy ten autor už se doslova podbízí svým čtenářům, anebo kdy prostě s něčím pracoval objevně, zajímavě a kdy ten vulgarismus prostě nahradit nemohl. Tak bych se jenom přimlouvala za to, abychom takovouhle literaturu nezatajovali, protože ta škála může být velice pestrá. A potom ještě mám takovou svou tezi, díky za každou bolest, případně obavu, dokonce třeba i pláč, který je zažitý při literatuře nebo při četbě literatury. Protože spoustu těch věcí, které můžeme zažít díky literatuře a vlastně jako říkám záměrně zažít tím, jak se vcitujeme do nějakého hlavního hrdiny, tak to všechno jsou bolesti, které se v nás nějak ukládají a my jsme si je prostě vyzkoušeli. A tím pádem nemáme potom potřebu zkoušet drogy naživo nebo zkoušet nějaké ty heci naživo. Je prostě fajn, když ta literatura se stane takovýmhle parťákem, který nás přes to komplikované období provede. No a druhý stupeň základky, to je puberta, to je i ta nastupující adolescence. Prostě tam jsme ve velice komplikovaném období a pokud se nám podaří, aby literatura se stala tím parťákem, který pomáhá, tak to je velká věc. Já se budu snažit nabízet nějaké tipy, které mám ráda já a mám s nimi dobrou zkušenost, ať už s tím, že je nabízím recitátorům, nebo že je nabízím třeba jenom tak k četbě svým studentům a svým žákům. Tentokrát jsem se vlastně vůbec neomezovala. Řekla jsem si, že dám nabídku nějakých románů, potom nějakých povídkových knih a vlastně tam i taková jedna poezie. Je jedna kniha, ve které je i poezie. Jsou tam knihy i novější, i starší, jsou tam i původní, i překladové. Berte to, prosím, jako velmi subjektivní výběr, který prostě knížky, které se líbí Gabině. A určitě každý z vás by dělal úplně jinou nabídku. A vidím tady ty pohádková kliše. Ano, přesně tak. Dneska je ta doba, kdy pohádky už pomalu zakazují, nebo pomalu se bude zakazovat Štípková růženka, protože je tam příliš submisivní hlavní hrdinka. Já si myslím, že je potřeba pohádky číst, protože na ně reagují různí autoři v různých jiných dílech. Pohádky jsou nějaká součást literárního kánonu. A bez nich si jen těžko můžeme představit recepci některých literárních děl. Vlastně o tom budu dneska taky mluvit u jednoho autora. Chtěla bych tady podtrhnout Ivu Procházkovou, jakožto autorku, kterou považuji úplně za základní pro děti na druhém stupni základní školy, ale nejen, ona píše samozřejmě i pro mladší děti.
a budu tady plédovat hlavně za román Nazí, který mi je sympatický právě tím, jak Procházková prokazuje mimořádnou empatii vůči postavám, které nastoluje, které uvádí na scénu. Je to vlastně taková koláž pěti postav, které jsou přibližně v tom věku konce základní školy, nástupu na střední školu. Možná někteří z vás četli nebo znáte. Předem se omlouvám, asi tady budu říkat spoustu věcí o knihách, které jsou dost známé, ale zdá se mi, že si zaslouží, aby tady byly zmíněny. Silva, první hrdinka, která je uvedena na scénu, je vlastně, dá se říct, úplně obyčejná holka, na druhou stranu velmi neobyčejná holka, která prostě má problémy akceptovat školu takovou, jaká je. Školu, která má pravidla, svět dospělých, který po ní vyžaduje, aby se stala nějakou konvencím vycházející vstříc osobou. Potom přichází na scénu další postavy, Robin, Filip, Niklas, Evita. To všechno jsou vlastně náctiletí, kteří prožívají velice těžké období právě v tom, že nějak začínají nastupovat do toho dospělého věku a vlastně musí se nějak popasovat s tím, jak vlastně funguje ten život dospělých. Řekla bych, že Procházková je mimořádná v tom, že tenhle ten román, nebo tento román speciálně, mi připadá mimořádný v tom, že nastoluje pět postav, které se spolu tu a tam setkají, některé se spolu vlastně ani nesetkají. Je to taková opravdu jako koláž, ve které chvilku sledujeme jeden osud, potom druhý osud, pak se někdy vlastně prolnou. Není to taková ta typická věc, kdy vlastně máme jednu postavu a sledujeme pořád tu jednu postavu, včetně dalších třeba epizodních postav nebo vedlejších postav. Tak tady opravdu v té nasvícené hlavní roli jich je pět, kteří mají všichni nějaký svůj problém a všichni jsou nějak vlastně výjimeční a všichni jsou v podstatě nějak obyčejní mladí lidé. Odehrává se to někde mezi Ústím nad Labem a Berlínem. Iva Procházková vlastně je autorka, která dlouho působila v Německu a píše ty knížky někdy německy, někdy česky, různě se to překládá z jednoho jazyka do druhého. Ceněná jak v Německu, tak u nás, ale i po celém světě. Vlastně na té knižce je zajímavé mimo jiné i to, že ona tam používá různé typy vyprávění, že tam nehospodaří jenom s R-formou, vypráví vlastně i v ich formě, střídá tam tyhle ty úhly pohledu, současně uvádí každou kapitolu takovým nějakým torzem dialogu nějakých postav. Ten dialog není dál vysvětlený, ale vlastně všechno se skládá do takové mozaiky a vytváří krásné metafory toho, co to vlastně je dospívat. Máme tam nějakou paralelu třeba té Silvy vlastně s divokým zvířetem. Ona najde potom v Berlíně v určité chvíli kojota v centru Berlína a snaží se ho vlastně dovést někam, aby jako vlastně symbolicky završila tu svou potřebu osobní svobody, tak i tomu kojotovi potom pomáhá dostat ho někam do přírody, i když si asi umíme představit, jaká ta možnost dostat kojota zpět do volné přírody uvnitř Berlína může být. Takže podniká vlastně se svým kamarádem takovou bláznivou cestu někam na trojmezí Polsko, Česká republika, Německo. Tam prostě vypouští do přírody tady to divoké zvíře. Je to vlastně takový symbol, možná zmiňuji zrovna tady tuhle paralelu, protože pro mě byla v té knížce velice silná. Tak jsou nazí. Jmenuje se to nazí, protože jsou opravdu vlastně jako nazí. Nazí před čtenářem, nazí před světem, vlastně v tom svém přerodu do světa dospěláků jsou prostě nazí. Myslím si, že pro dospívajícího člověka je to taková opora, jak se tam v některé té postavě poznat. Půjdu k další knížce. Musím jít k další knížce. Já je budu vlastně nastěňovat možná teda rychleji, abych se příliš nezapovídávala. Toto je velice diskutabilní věc. Sofiin svět, román o dějinách filozofie. Jostein Gorder, ráda bych zmínila tohoto autora, protože mimořádná je i knížka Dívka z Pomeranči, kde 13-letý kluk vlastně v dopisech
kterému píše otec, již zesnulý, se dozvídá velmi tak jako tajemně příběh, jak se dali dohromady jeho rodiče. To se dozvíme až na závěr. Všechno je to podroužkou toho, kdo to je vlastně záhadná dívka z Pomeranči. On se posléze dozví, že jeho maminka. Mimořádně krásná knížka, která vlastně vystavuje, je tam krásně vystavený vztah otec-syn a vůbec jak, zase jako jak hledat ten vztah k sobě, když jsme neměli možnost se potkat v tu pravou chvíli. Jak jsem říkala, tatínek je už po smrti. Další knížky bych mohla zmiňovat, Tajemství karet. To je otázka. Knížka, která nastoluje jenom otázky. Jedna za druhou je velká filozofická otázka. Je to přesně taková ta otázka, kterou kladou děti. Mohli bychom dál zmiňovat další knížky, ale Sofiin svět je, jak je v podtitulu, román o dějinách filozofie. A zdá se, že tady čtenáři této knížky se lámou na takové jako dvě skupiny. Jedni jsou ti, kteří tu knížku naprosto zbožňují a připadá jim, že nikdy nevyšla lepší knížka o filozofii, protože obyčejné dějiny filozofie jsou příliš nezáživné. A tady je to vlastně opředeno nebo vloženo do takového příběhu dívky, která vlastně v tajemných dopisech se dozvídá, v podstatě dostává kurz filozofie v takových záhadných dopisech, co jí začnou chodit domů. No a ta druhá skupina vlastně říká, nedá se to učíst, ta knížka je příliš filozofická. Ten děj, který je tam vystavěn o té dívce, které má být zanedlouho 15 let, tak vlastně je málo na to, aby člověk se překousal těmi filozofickými pasážemi. Já jsem tak někde na půl a velice to zkoumám, protože si myslím, že se ta knížka úplně v klidu dá učíst a ten příběh, který je vystavěn mezi tím filozofickým výkladem, je záhadný, tak jak to Gardner umí. Vlastně poměrně dlouho od začátku do nějaké poloviny knihy my se setkáváme pořád s dívkou Sofií, které má být 15, a ona dostává dopisy, které jsou adresované Hildě. Hilda má příliš mnoho styčných bodů se Sofií. Dokonce natolik, že v určité chvíli, když se potom Sofie jednou podívá do zrcadla, tak má pocit, jestli nevidí Hildu. A ta Sofie stále zkoumá, odkud jí chodí domů do schránky tyhle ty záhadné dopisy, až potom přijde na to, že to je spera jistého filozofa Alberta. Posléze se s ním i potká, vlastně to všechno začíná probíhat, tak jsou, nastávají takové záhadné schůzky filozofa Alberta a Sofie. A možná bych to neměla prozrazovat, co se vlastně stane v závěru té knížky, nebo jakým způsobem se vyvine tady ten vztah mezi Sofií a Hildou. Myslím si, že pro dívku ve věku může mi být 15, to může být k učtení a dokonce to může být velmi přitažlivá záležitost, protože to velké tajemství, na kterém nás ten příběh pořád táhne kupředu, kdo je vlastně Hilda, kdo je vlastně Sofie, v jakém vztahu jsou k danému filozofovi, tak to jsou velmi přitažlivé otázky. A potom řada těch filozofických výkladů se vlastně odehrává v takovém poutavém dialogu té 15-leté holky s tím filozofem, který si s ní povídá a povídá si jejím jazykem. A najednou zjišťujeme, že ty velké otázky velkých filozofů jsou úplně v klidu. Otázky těch 15-letých dětí, které se v 15 letech prostě už začínají ptát. Ptají se chytře. Z vývojové psychologie víme, že to je pro učitele dost riskantní věk, protože to je doba, kdy se děti prostě začínají ptát a chtějí ty odpovědi. A pořád všechno je pro ně relativní. Znovu ohledávají, jestli ta odpověď byla správně, nebyla správně. Jestli náhodou není ta pravda nějak příliš široká. Tak takhle vlastně jako funguje potom ten rozhovor mezi Sofií a tím Albertem a najednou zjistíme, že jsme dostali báječný výklad o dějinách filozofie. Tak, děkuji všem, kteří budou tady průběžně doplňovat. Už vidím, že tady někdo píše, že ta knížka je sfilmovaná. Neviděla jsem filmovou verzi a vlastně někdy mám trošku obavu se dívat na ty filmy, když si oblíbím nějakou knížku, ale věřím tomu, že tohle to si filmaři nenechali ujít. Dokonce to byla v roce 1995 nejprodávanější kniha na světě. Tak, já bych to testovala, jestli to děti učtou. Myslím si, že nebude jich mnoho, ale ti, kteří se tím opravdu prokoušou, tak si myslím, že to pro ně může být velký zážitek.
je to pro takové ty čtenáře, co už jsou opravdu zdatní čtenáři. Polča. Toto je knížka, kterou jsem objevila vlastně zcela náhodně. A je to knížka z pera nizozemského autora, který se čte nějak Hyskužer. Já neumím nizozemsky, omlouvám se. Vlastně bych byla ráda, kdyby mě to někdo naučil vysvětlit. Jeden Holanďan mi s tím pomáhal, tak já to raději už nebudu znovu vyslovovat. Snad jsem to nepokazila. Tady ta knížka je zase o 11-leté holce. Bezvadná četba pro dívky od těch 11 let. Já jsem to nabízela i dětem ve 4. třídě, kterým bylo ještě třeba těch 10 let a už to holky četly a myslím, že se tam mohly s tou Polčou velmi ztotožnit. Tahle ta knížka je posazená, jak už jsem vlastně říkala, do Nizozemí, čili do velmi multikulturní společnosti. A zdá se mi, že by bylo prýma, kdyby to české holky četly, protože ty potíže, co tam Polča řeší, rozchod rodičů, tatínek a maminka mají prostě jiné partnery, maminka si nedej bože našla jako partnera Polči na učitele ze školy, což je pro dívku v tomto věku úplně ta nejhorší věc, co se může na světě stát. Vlastně komplikovaná dojezdnost k babičce a k dědečkovi, které velice miluje, její vztah k Bohu, který vlastně nemá, ale současně má a zkouší ho najít. To všechno jsou problémy, které můžou řešit i české holky. A druhá věc je, že ta Polča žije vlastně ve společnosti, která je přirozeně velice multikulturní, takže chodí do školy, kde vlastně pouze ona a její kamarádka Kája jsou z Nizozemí a ostatní děti jsou tam jiných národností. Ona se dokonce zamiluje do chlapce, který je původem z Maroka a už má toho prvního kluka. A teď vlastně v těch několika knihách, které jsou součástí této jedné knihy, vždycky je tam nějaký časový rozestup mezi těmi jednotlivými díly, takže možná sledujeme období od jejich 11 let, třeba do nějakých 14 let. Tak vlastně sledujeme vývoj tady téhleté holky, i ty její první pokusy o nějakou lásku, i ta zklamání v přátelství. Připadá mi, že ta knížka prostě není sentimentální, že je takovým hezkým krokem od toho ještě dětského světa, kdy víc řeší dívky to, jestli mají někde svoje tele, které se jmenuje stejně jako ona, a jestli se o něj můžou dostatečně postarat, a nebo to, jestli už jí vlastně zajímají ti kluci jako opravdu, ne jako kamarádi, ale vlastně doopravdy, tak je to takový ten krůček mezi tím už dívčím románem v plném slova smyslu a ještě jako částečně v tom dětském světě někde tam, kde třeba jako vnímáme knížky třeba od Astrid Lindgrenové. A co je na té knížce fajn, tak Polča je, ona se snaží být básnířkou, takže ona si tam občas veršuje. A vlastně ty verše, které tam nabízí, jsou na jednu stranu opravdu holčičí a takové bláznivé v tom smyslu, jako když si vzpomeneme třeba na Kašparovu Tuli krásku, tak tam zacituju tady jednu ukázku. To píše o prázdninách, když ten její kluk Mimun je zrovna v Maroku a jí se stýská. Tak napsala báseň. Jsi daleko, u příbuzných v Africe. Víš vůbec ještě, kde je naše ulice? Prstem na okno tvoje jméno čmárám. Mimun a každému písmenu pusu dávám. Myslím, že tohle je klidně četba pro holky v tomto věku. A není špatná. A některé ty básničky jsou tam vlastně jako krásně takové jako dětsky přímočaré. Vlastně bych skoro řekla, že se blíží v té nadsázce takovému nonsensu, který vlastně může vzniknout, když píše dítě a myslí to naprosto přirozeně dětsky. Například, když jsem byla malá, uměla jsem všechno. A co jsem neuměla, protože jsem byla malá. A takhle ona prokládá vlastně ty svoje prožitky toho normálního, ale dost těžkého světa teenagera básněmi, protože její tatínek, který navíc má vlastně ještě drogovou závislost, tak pořád říká, že je básníkem, ale vlastně básníkem není a Polča na sebe nějak převzala tady tohleto břímě s tím, že si řekla, že teda ona bude ta básnířka, aby ukázala, co to vlastně je být básník. Teď, jak to povídám, tak by se mohlo zdát, že tady ta knížka je takovou změtí úplně všeho, co si jenom umíte představit, že by měl mít jako kvalitní román pro holky
aby byl takový jako manipulativně vlastně jako chtěný, aby byl skoro jako podbízivý, ale není. Musím říct, že je to i pěkně přeložené, že mě vlastně chvilku iritovaly Polčiny výroky, kde i graficky je kopírováno takové to protahování nějakých slov, což holky v tomto věku dělají. A musela jsem si vypěstovat nějaký návyk na to, že se prokousávám vlastně čtením takových věcí, jako že má brnívku z toho, že se na ní podíval její kluk. Ale když si tohle člověk odmyslí, tak vlastně dojdeme k tomu, že je to taková jako přímá reflexe toho, jak ten svět dětí v tomhle věku vypadá, jak oni ho vnímají. A že ten pohled její na ten multikulturní svět a ten svět, který je plný úplně všeho, všech věmů. Takže to je velice přesně trefeno. Ne nadarmo je tady ten pan Küger velice oceňovaný, nejen v Holandsku, ale je to vlastně jako hodně překládaný autor pro děti a mládež. Mohla by vás zaujmout i jeho všeho kniha, ale půjdeme teďka dál. Tak tady se asi dlouho nezdržím, protože v předešlých webinářích jsme se už dost zmiňovali o báječném autoru, který se jmenuje Timothée de Fombelle, Francouz, který napsal báječnou knihu Tobiáš Lolnes, to je jedna z mých nejoblíbenějších knih vůbec. Ale pro děti na druhém stupni základní školy si myslím, že tam samozřejmě ten Tobiáš Lolnes je klidně naprosto vhodné čtivo i na střední škole, ale pro ten druhý stupeň základky klidně taky. Ale Van Gogh, to už je zase taková věc pro ty pokročilejší čtenáře, protože Van Gogh je kniha, která čítá nějakých 700 stran, tady jsem si to poznačila. Čili už jenom vizuální stránka té knížky vyděsí. To vlastně musí být už opravdu čtenář, který do tohoto vstoupí. Jsou tam vlastně jako svázané dvě knihy v sobě. Každá obsahuje 3 stránky, podtrhují nakladatelství Baobab, které má opravdu velkou zásluhu na tom, že vysílá na trh báječné knížky pro děti a mládež. Tady ten příběh si zachovává vlastně trošku pohádkové rysy, ale už je to příběh, který je nakročen k takovému hodně dobrodružné četbě pro dospělé. Už bych řekla, že je to jako vlastně akční hrdina, ten Van Gogh. Protože sice je to malý kluk, který někdy kolem 10 let vlastně zjistí, že ten jeho osud je nějaký zamotaný zvláštně, protože jako malý byl vyvržen na břeh jednoho z liparských ostrovů u břehu Sicílie, ale v těch 10 letech při svých toulkách zažije takovou zvláštní věc a najednou se dostane do víru takových spletitých cest, zážitků a zvláštních okolností, ve kterých se on musí ptát, kdo jsou vlastně jeho rodiče. Kdo nad ním po celou tu dobu drží ochranou ruku, kdo vlastně tahá za ty nitky a proč on se ubírá tím světem tak, jak se ubírá. Zažijete tam vlastně rychlé vlaky, zažijete tam skákání po střechách, vlastně jako dnešní děti milují parkour, takže Van Gogh to musí být prostě pro ně pojem, opravdu se tam pohybuje po těch mrakodrapech, miluje výšky, leze na všechny možné věže. Je to vlastně posazeno do takové, samozřejmě se pohybujeme ve fikčním světě, ale on reaguje vlastně na takový reálný svět někdy té první poloviny 20. století, kdy vlastně je i meziválečné období, začínají první, je vlastně docela široce ta první polovina 20. století pokrytá, ale jsou tam právě krásně mísené časové roviny, takže se ocitáme třeba ve 20. letech, potom ve 40. letech, potom se zase někam vracíme. Vlastně poměrně zajímavě se tam míchá s tou příběhovou linkou, takže člověk si musí potom ty jednotlivé linky splétat a je to svým způsobem připadá něco jako šifra mistra Leonarda nebo nějaká takováhle jako věc, která je tažená tou ohromnou záhadou a vlastně člověk nemůže přestat číst. A teď ještě, jak jsou tam vlastně spousta těch reálií, je tam vlastně nějaká doba nastupujícího nacismu. Vidíme tam potom i vlastně nastupující bolševismus. Všechny tyhle ty reálie, jako kdyby to do sebe všechno zapadalo a jako kdyby to skutečně mohl být reálný příběh. Samozřejmě není, ale činí to tuhletu knížku nesmírně přitažlivou a vlastně tam zase máme nějaký příběh první lásky a takových těch jako osudových setkání s někým, kdo potom pro nás v životě může být zásadním člověkem.
Takže má to jako velká témata, je to vlastně velký román. Tohle je opravdu velký román se vším, co si můžeme představit, když se řekne velký román. A vlastně bych řekla, že tomu dnešnímu světu dětí docela blízký, protože je to dost akční. I ta milovaná Ethel, skotská dívka, do které se Van Gogh zamiluje, tak je vlastně zase dívka, která miluje rychlá auta. No, skoro by si člověk řekl, že to jsou takový akční hrdinové z nějaké počítačové hry, ale jsou napsaní velice dobře. Prostě doporučuji tady tohohle autora, protože mi připadá, že s tím se člověk potkat musí. Kniha, která je sice starší, ale moc ráda bych ji tady zmínila, protože mi připadá, že je zase něčím jiná a že je, že vlastně může směle konkurovat, respektive co konkurovat, že úplně jednoduše rozcupuje takovou tu poptávku dnešní po čarodějnicích, čarodějích, temných silách a tak dále. Prostě Otfried Preußler a jeho čarodějův učeň, legenda o Krabatovi, to je skoro bych řekla iniciační kniha pro kluky, ale samozřejmě i pro holky. V té literatuře je to většinou tak, že to, co čtou holky, výhradně holky, tak klukům moc pod nos nejde. Třeba Polču, nevím, jestli by chtěli číst kluci, možná by to někteří přečetli. Ale jakmile je někde hlavní hrdina kluk a je to takové to čtivo přitažlivé pro kluky, tak holky s tím vůbec nemají problém a čtou. Holky jsou takové ty jako čtenářky v tom širším rejstříku. Kluci mají někdy jako ta svá specifika, že o těch holkách je to tolik nebaví. Tak tady bych podtrhla toho Krabata, protože tady se vlastně díky Otfriedu Preußlerovi ocitáme v nějaké... On vlastně pracoval se starou legendou, je to autor, který se narodil v Liberci, oblast Jizerských hor nějak vlastně jako zásadně ovlivnila jeho tvorbu. Hodně ho ovlivnily vyprávěnky z dané oblasti a asi se o to hodně zasloužila i jeho babička. A tady ten Krabat vlastně pochází ze staré lužicko-srbské legendy, která má ještě hlubší kořeny vlastně až někde v Indii. Zajímavé na tom je, že se tady setkáme podle mě s naprosto jako moderním portrétem osoby, která se ocitá vlastně v nějaké době, kterou si můžeme představit v takové té době jako předmediální, před masmédií, před moderními technologiemi, někdy jako bych zacouvala třeba vlastně jako do toho 19. století. Teď si to zkouším sama usadit. Každopádně je to jako doba, kdy si umíme představit, že tam někde jako můžou být zasazeny i pohádky, ale i ty pověsti, i ty legendy. Vlastně taková ta příjemně naaranžovaná stará doba, která možná nemá úplně jako konkrétní, i když vlastně má, i když vlastně tady se potom dostáváme do konkrétních historických okolností. Krabat se prostě dostane jako učedník do starého mlýna. Je tam ve společnosti 13 dalších učedníků, je tam zvláštní mlynář, který vládne černou magií a vlastně tady té černé magii zasvěcuje i ty své učedníky. Ty učedníky on získává takovým prazvláštním způsobem. Vždycky je to prostě někdo, kdo se namane někde v okolí mlýna a tou silou, nějakou silnou přitažlivostí se dostane do soukolí a stane se potom tady tím učedníkem. Jsou tam krásně vykreslené vlastně jako vztahy mezi jednotlivými těmi učedníky. Takže se tam samozřejmě hraje o velká přátelství, hraje se tam o důvěru, o to, co je to vlastně udržet tajemství, jak těžké je udržet tajemství, jak těžké je vlastně nezaprodat sám sebe něčemu, po čem bych rád možná sáhnul. A vlastně celé to spěje k tomu, že Krabat v tady tom věku nějakého toho dospívání se musí vlastně rozhodnout, jestli té černé magii půjde vstříc, anebo jestli se jí vlastně postaví. A samozřejmě se tam odvíjí zase nějaký příběh lásky, velice takový jako křehký a čistý příběh, kterému je vlastní jako dlouhé trvání, takový, ještě by se dalo říct, vlastně krásný ostych v tom prvním kontaktu mezi tou kantorkou a Krabatem.
Zdá se mi, že je prýma takovouhle věc číst, protože dnešní doba moc nepřispívá nějaké zdráhavosti v prvních kontaktech, v prvních mezilidských kontaktech. A tady vlastně jako Krabat s Kantorkou zatraceně dlouho čekali, než se jim vlastně podařilo navázat vztah, který pravděpodobně potom pokračuje někdy po skončení téhleté knihy. Ano, píše se tady, že je to i sfilmovaná věc. V 70. letech to sfilmoval Karel Zeman a jeho dcera právě k tomu dělala ilustrace nebo tu výtvarnou část a já tady vlastně mám ukázku na té titulní straně, můžete vidět i ty její ilustrace. Je to teda vlastně jako taky krásná, krásně výtvarně zpracovaná knížka. No a samozřejmě, jestli někdo v dnešní době touží potom poznávat nějaké rituály, takový ty, jak je to s tím během roku a s tím, co všechno v tom roce se děje, možná trochu jako přičichnout k takovému tomu až folklornímu kontaktu jako člověka s přírodou, jak ty věci chodí, tak to tady v té knížce může najít a přitom se nemusí mordovat s tím, že třeba čte ne úplně populární český rok a teď tím myslím ne úplně populární mezi dětmi v tomhletom věku. Tak. Ano, jako malý z toho člověk rozhodně může mít hrůzu tady z těchto obrázků, ale myslím si, že ta fascinace čarodějnicemi, černou magií je úplně zřejmá i na knižním trhu. Vidíme tam spoustu brakové literatury, která jde touhletou cestou, tak Ottfried Preussler nabízí podle mě naprosto jako čistoskvoucí literární věc. On taky to psal 10 let, to prostě není knížka, která by vznikala jen tak, že si člověk sedne a za jedny prázdniny napíše knížku. Je to vybroušená věc. Tak, půjdu ke knížce, kterou mám velice ráda. A teď mě mrzí, že budu muset časově trošku pílit. Já už jsem zase v minulých předešlých seminářích hovořila o australském autoru Seanu Tenovi. A mluvila jsem o jeho příbězích z vnitřního města. Ne. Mluvila jsem právě o příbězích z konce předměstí. On napsal spoustu úžasných věcí, je to právě i ilustrátor. To je ten, který se hlásí k inspiraci Petrem Sísem. Takže vždycky, když ho mám v ruce jeho knížky, tak mě to velice těší, že tam takovéhle chapadlo hozené až do České republiky vlastně. Tak tady ty příběhy z vnitřního města jsou jako kdyby nějakým pokračováním těch příběhů z konce předměstí. Z toho konce předměstí nějakého velkoměsta pomyslného, někde v té australské, možná částečně buši a částečně velkoměstě, se najednou dostáváme dovnitř, do toho vnitřního města. A rovnou vypíchnu mimořádný předklad Ester Žantovské, protože v této knížce Sean ten nepíše vysloveně jednoduchým jazykem. Opravdu ta jeho souvětí jsou větvená a větvená, že člověk někdy by se v nich byl i ztratil, ale ta argumentace, kterou on tam vlastně klade v těch větvených souvětích, je natolik logická a přesná, že se člověk nestrácí. Ale musím říct, že paní Žantovská musela teda potit krev, když překládala a přeložila to teda mimořádně. Klobouk dolů. Já tady možná přečtu kousek recenze, protože mi připadá, že tam je to asi dobře vystiženo. Jenom chci říct, že jsou to kratší prózy. Teďka se od těch románů, které jsem vlastně si říkala, že zkusím hledat ten román vhodný pro člověka 11 až 15 let, tak to byly možná ty, co jsem nastínila teď, těch 5 knih. Teď se dostáváme k takové kratší prozaické tvorbě. Tohle to jsou dílčí povídky, je tam i několik básní tady v téhleté knize a hlavně je to teda skvost výtvarný. Myslím, že by jednotlivé ty části mohly být vystavované na nějaké výstavě jako obrazy. A jak je to s těmihle povídkami? Potkává se zde jakýsi blízce budoucí svět lidí s prastarým až mytickým světem zvířat. Lidský svět už dost odosobněný s minimem konkrétních člověčích příběhů, kde se individuum kvůli lidské zahleděnosti do sebe stává jen jedním z mnoha článků obří konstrukce, korporátní firmy, korporátní lidské společnosti, korporátního města. Zvířata žijí své životy jaksi přizpůsobivě novým okolnostem světa
Lesy a řeky nabývají ve městě nových podob. Ryby plavou na nebi, protože jinde už není místo. Krokodýly nacházejí ideální místo pro život v obřím teráriu situovaném v 87. patře jednoho proskleného mrakodrapu. Obří jak stále vozí dělníky na svém hřbetu z fabriky domů a jeho konejšivému kroku a živočišnému teplu nemohou moderní vlaky konkurovat. Povídky nás vedou do světů snových, kde změna rozměrů, popření přírodních zákonů nebo přehnané vypětí přísných pravidel ekonomicko-politicky smýšlející lidské společnosti nepůsobí jako nesmysl, ale jako povídka k zamyšlení, jestli se tato surrealistická vize světa náhodou již brzy nestane skutečností. A jestli to náhodou není, sice pohádkově nastíněná, leč bolavá apokalyptická předzvěst. Opravdu zautomatizované myšlení lidstva dospěje až k takovému bodu vyprázdnění, kdy jediné pravdivé otázky po podstatě světa budou klást děti? A je to tak? Mnohem víc jsou tady vypravěči daných příběhů buď zvířata, nebo děti, nebo je to takový nějaký typ vypravěče. A to je zajímavé na Sean Lutenovi. On tady vlastně si pohrává s různou formou vyprávění. Ku příkladu několikrát se tady objeví virforma. Kromě té R a ich, na kterou jsme zvyklí, tak on pracuje s virformou, pracuje i s důformou. Vlastně jako s důformou, která jde od nějakého přítomného času do budoucnosti. Má to na to čtenářské vnímání vlastně jako úplně jiný účinek, než na jaký jsme zvyklí. Někdy bych řekla, že je to až takové to jako ostentativní lezení do našich podvědomí, protože tuhle knížku, když odložíte, tak opravdu si budete klást spoustu otázek o tom, jak to s tím světem vlastně je. Jestli se nám brzy nestane tady to, že budeme mít ty ryby nahoře na nebi, protože ty řeky už budou všechny tak znečištěné, že nebude kde plavat. Jestli nebudeme chovat prasata doma v panelácích, protože už nebude kus přírody, kde jinde bychom je chovali a tak dál. Jednotlivé ty příběhy jsou nesmírně symbolické. Ano, trochu připomínají Ajvaze. Děkuju moc tady za tu glosu, protože rozhodně ti mají něco společného. Jsou tam nádherná podobenství třeba totalitní společnosti, kdy lidi kuchají obrovského žraloka. Jsou tam, já bych možná, teď nevím, jestli se mi podaří rychle tady nalistovat. Vlastně, co je krásné na té knížce, tak ona ten obsah má velice zvláštně dělaný. Když se podíváme na obsah, tak tam vidíme jenom jako černé siluety nějakých zvířat, vlastně jakoby takové ty negativní vyplněné černé obrázky a můžeme si vlastně vybrat, který nás zaujme. A v tom zvířeti je vždycky napsaná stránka, na které straně potom je tedy vlastně ten text, který je určený tomu danému zvířeti. Člověk je tam až v závěru, je mu věnován takový jako minimální prostor, ale v podstatě celé to je pořád o tom, jaký je ten vztah lidí k přírodě a jakým způsobem to s těmi lidmi teda jde spíš z kopce v téhleté knížce. Přečtu kratičkou jednu povídku. Zdá se mi dokonce, že by se z této knížky dalo vybírat k přednesu. Ještě jsem neviděla mnoho přednášečů, kteří by takhle volili, ale dají se v tom udělat sem tam škrty a některé ty povídky by se daly dostat do takového jako recitačního času, přibližně těch třeba 5-8 minut, že by se to tam mohlo vejít. Tak poslechněte si, jak je to tady u těch hlemýždů. Lidé tvrdili, že jsou nemravní. Politici tvrdili, že jsou nepřijatelní. Náboženští vůdci tvrdili, že jsou zvrácení. Dokonce i přírodovědci tvrdili, že jsou nepřirození. Stejně se ale objevili, jako chladný vánek uprostřed horké a neklidné noci, obrovští šneci, kteří se potkávali v postranních uličkách a na křižovatkách našeho velkého města a přímo tam se také pářili, odpovídajíce na každý pohoršený výkřik elegancí, hrdostí a tím nejpomalejším ze všech pomalých nočních tanců. Kdo si o 100 let později vzpomene, proč ten poprask vůbec vypukl? Kdo by si dnes dokázal představit naše město bez těchto nádherných bytostí? Byli bychom nekonečně smutní,
kdyby odsud odešli a nechali nás samotné s našimi omezenými představami o lásce. Tak, to byla jenom ochutnávka. Je tady spousta příběhů, které některé jsou velmi lirické, vlastně jako jsou málo příběhové, některé jsou bohatější na příběh, ale rozhodně je tam mnoho a mnoho filozofických otázek o tom, jak to vlastně máme my lidé v kontextu světa. Nebyly tady náhodou zvířata dřív a není náhodou tolik zákonů světa, kolik je živočišných druhů? To všechno bychom si asi jako otázky mohli klást. A když mluvím o tom, že věk druhého stupně základní školy začíná být tím věkem, který se táže, tak tohle to je pro některé z těch čtenářů asi knížka, která může nastolit spoustu otázek a na některé možná i odpovědět. Slavomír Mrožek, to je můj velice oblíbený autor. Já o něm mluvím velice často, připadám si už jako jeho propagátor, ale zdá se mi, že velice dobře se mi z něj vybírá z jeho povídek pro recitátory, velice dobře se jeho humor snáší právě s tím druhým stupněm základní školy. Řekla bych, že je to vlastně autor, který se čte i velice na těch středních školách, tam už začínají si ho studenti sami vyhledávat. Co k němu říct? Polák, dramatik, publicista, jako dramatika ho asi můžeme znát nejvíce, ale získal Nobelovu cenu za literaturu, opravdu je to značka, kterou vám mohu doporučit. Z Itálie v 60. letech, respektive v 60. letech z Polska odešel do Itálie, potom do Francie, tam vlastně potom už zůstal. A takový zvrat v jeho spisovatelském životě asi byl rok 68 a vlastně invaze vojsk Varšavské smlouvy do Československa. On se v tu chvíli stal vlastně politickým autorem. Do té doby si to docela hlídal, ale najednou se ta jeho tvorba stává vlastně jako takovou podprahově politickou, nebo možná přímočaře politickou, to ponechám na vás. A ty jeho povídky jsou vlastně krásný rozměr, co do recitace, dá se z nich zase občas škrtat, aby ten celek byl takový ucelenější. Překvapující poenty, krásný absurdní humor, vlastně hodně jako specifický humor. Píše třeba červenou karkulku trochu jinak, jo. Není to takový ten typ jako prostě zlobivé pohádky, na které jsme zvyklí z různých parafrází, ale jenom bych vám přečetla jeho ukázku z úvodu k červené karkulce. Červená karkulka šla lesem. Nesla košík s potravinářskými výrobky a byla otrávená. Nejhorší je, že až dojdu k cíli a uvidím toho prašivého vlka, budu se muset tvářit, že nevím, o co jde. Budu se ho muset hloupě vyptávat, babičko, proč máš takové špičaté uši, proč máš takové veliké zuby. A potom se nechám sežrat. Až po ten debilní epilog, kdy statečný hajný rozpáře vlkovi břicho a vysvobodí mě i s babičkou. A potom zase všecko od začátku. Takovou pohádku mohl napsat jen grafoman se zaneřáděnou fantazií. Červená karkulka kopla do mochu Murky, která jí stála v cestě. Alespoň tohle pomyslela si s uspokojením, když se podívala na dezintegrovanou houbu. Aspoň tohle to nebylo naprogramováno. Jenže takové malé libovůle nekompenzují deterministický princip. Tak, jestli vám připadá, že je to plné cizích slov, ano, ale vlastně už to útočí na ten rozpuk myšlení, který na druhém stupni základní školy můžeme zaznamenat. Jsou tady i povídky, které nemají tolik cizích slov a vlastně nepůsobí až tak intelektuálsky. Některé vlastně jako útočí až skoro na takovou jako hranici toho, kdyby si člověk mohl myslet, že to je banální text, ale je to opravdu jako specifický humor. Ku příkladu tady píše, že jedna povídka se jmenuje Adresováno ředitelství muzeumu v Louvru. A teď tam píše jako ten prostý Polák, který na zahrádce vykopal ruce a zkouší je vyhandlovat s muzeem v Louvru, protože si myslí, že jsou to ruce Venuše Mélské. Tak jo, a píše takové texty jako Revoluce nebo Dona Juana tady nějak zpracovává.
A vlastně zase je tam hezký ten způsob, jakým si hraje s vypravěčem, kudy tam zkouší dostat jakési ich, jako kdyby sám sebe tam dostával do těch povídek, do nějakých vztahů s postavami. Tak tohle je vlastně docela lákavé, že tam nastoluje jakousi prostupnost hranice mezi tím fikčním a reálným světem. Říkám to všechno ve velkých úvozovkách, ale vlastně tohle je na Mrožkovi velice přitažlivé. Tak napsal, vlastně u nás vyšlo více výborů, zrovna tady tu knížku, kterou tady představuji, přeložila Helena Stachová. Já teď asi už jenom to vezmu letem světem. Chtěla bych představit autora Edgara Kereta a jeho knížku nejen Létající Santiny, ale právě i Najednou někdo klepe na dveře nebo Sedm dobrých let. Tohle, pokud vím, jsou tři jeho knížky povídek, co vyšly v češtině. Keret zase povídková kniha, jsou to kratičké texty, nebo kratičké, vlastně jsou zase, já na to koukám z pohledu přednesu a zase se mi zdá, že tohle to jsou prózy, které opravdu můžeme vlastně taky připravovat s přednašeči. Keret je izraelský autor, současný, vlastně vydává povídky od 90. let, je to prostě úplně normální chlap z moderního města, z Tel Avivu a vlastně docela kriticky nasvěcuje tu společnost, nebo vlastně přijímá tu společnost tak, jako tu moderní společnost, ve které on žije. A do těch svých povídek vlastně zahrnuje takový ten humor, který bych řekla, že vlastně křeše do té kultury vlastně jako klidně do izraelsko-palestinských vztahů se nebojí jít. Vlastně si pohrává s tím, co je to nízké a vysoké. Někdy jako nastavuje tu hranici toho až jakoby banálna nebo nějakého konzumu tak nízko, že si člověk říká, jako kam až to vlastně sahá. Je v tomto smyslu jako příjemně postmoderní, protože vlastně dává dohromady naprostý kýč, třeba nějaké jako sošky Barta Simpsona a dává je vlastně jako do... hraje s tím jako s hlavním artefaktem nebo jako s hlavní rekvizitou v dané povídce nebo jako s takovou startovní rekvizitou, od které se potom odvíjí nějaký děj. Ano, vlastně jako docela běžně pracuje třeba s nějakými lidmi na okraji společnosti, takovými těmi typickými lůzry, kteří jsou vlastně ve škole neoblíbení nebo mezi lidmi vlastně jako nepovšimnutelní, skoro až jako s nějakými třeba bezdomovci. Často jsou vlastně těmi hlavními hrdiny děti, nebo je to nazíráno tak jakoby z té dětské perspektivy a dívá se na tu společnost vlastně s takovým tím přirozeným úžasem toho, kdo teprve se stává součástí dané společnosti. Vyzvedla bych třeba mimořádnou povídku Najednou někdo klepe na dveře, ale ta, myslím, není zrovna, jo, ta je vlastně z té druhé knížky povídek, kde prostě sedí člověk doma na gauči, Najednou někdo klepe na dveře a míří na něj kvérem a chce po něm, aby mu napsal povídku. Pak tam přijde vlastně další terorista, který úplně stejným způsobem se vloudí k němu do obýváku a teď už tam jsou dva teroristi a chtějí, aby napsal povídku. A on vlastně se tam cítí teď najednou obklopen tady tím nátlakem a rozvine se tam taková jako úvaha, za jakých okolností vlastně autor může napsat povídku. Jestli pod takovým nátlakem, nebo to může fungovat jinak. Zase vlastně, ano, ironizuje společnost. Teď se dívám, co jsem si k tomu tady psala za poznámky. Spochybňuje hranici mezi vysokou a nízkou kulturou, to jsem vlastně říkala. Já bych možná jenom zase nastínila, co on tady třeba má za povídky. Má tady krásnou povídku, příběh o řidiči autobusu, který se chtěl stát bohem. Už vlastně jenom, když slyšíte ten nadpis, tak si dokážete představit, o čem to může být. A opravdu je to řidič autobusu, který prostě za žádnou cenu neotvírá dveře těm, co přijdou pozdě. A vlastně, jak si vstoupí do života jednomu obyčejnému Edimu, který vlastně promarnil takové rande, které bylo přislíbené, nepřislíbené. A všechno se to odvíjí v takových vlastně... všechno se to odvíjí v takové té jako hře náhody, která... někam pošle to domino, prostě dveře autobusu se neotevřou, potom se něco stane, kvůli tomu se zase něco stane a nakonec tam skončí vlastně ten poměrně smutný
až jako tragikomický a vlastně opravdu jako směšný osud jednoho lůzra, který vlastně pracuje v nějakém podivném bistru. Ale je to, ty postavy jsou napsané tak, že sice jsou komické, sice se jim musíme smát, ale vlastně to není výsměch. Opravdu je to tak jako soucitný pohled na ty nebožáky, co prostě v tom světě musí taky žít. A nebo je tady, nebo ten jeho humor vlastně jako je takový, že vystavuje anekdoty, které by se vlastně mohly vyprávět jako jednoduchá anekdota, ale ono, jak to má vlastně ten izraelský kolorit, tak to pro nás působí i tak trošku, vlastně má to takový nádech zvláštní. Přečtu úryvek. Záhadná absence Alona Šemeše. V úterý nepřišel Alon Šemeš do školy. Když paní učitelka Nava rozdávala omalovánky, dala Jakey mu dvoje, protože je nejlepší kamarád Alona Šemeše a jejich rodiny se taky znají a o šabatech spolu jezdí na výlety, takže bylo úplně normální, že mu úkoly donese on. A Jakobe, nezapomeň Alonovi vyřídit přání brzkého uzdravení od celé třídy, nařídila mu. Jakey, protože je trochu prevít, na ně hlavou dělal dej si odchod, ale paní učitelka si myslela, že jí přikivuje. Ve středu ráno nepřišel ani Jakey. Určitě to chytnul, vypískla Šrotka a Viva Krantensteinová. Blbost, oba i s rodinama odjeli grilovat ke Kineretu, stopro, řekl Mejr Suban. Ticho děti, požádala paní učitelka Nava. Kdo z vás se hlásí, že nemocným kamarádům donese úkoly? Já je donesu Alonovi, nabídl se Juval, bydlí kousek ode mě. A já Jakobovi, pospíšila si Dykla a tak dál a tak dál. Děti odnesou úkoly a další den nepřijdou do školy ani oni. A tady ta povídka, která má všeho všude tři stránky, se odvíjí v tomhle tom duchu a vlastně se tam stupňuje, graduje tady tohleto napětí, kam se ztrácejí ti, kteří odnesli úkoly Alonovi. Potom se tam vlastně jako hromadí ti, kteří šli hledat ty, kteří odnášeli úkoly Alonovi. A máme tady takovou jako sympatickou kumulaci, vlastně jako kumulativní výstavbu povídky. A skoro takový cimrmanovský typ. Prostě ten jeho humor si myslím, že jako vlastně tím nonsensem, který on pouští do svých povídek, je přesně to, co vlastně baví, ty děti z druhého stupně plus, teda středoškolák. Já vlastně tady hodně vytahuju věci, které mají nějaký nonsens v sobě, nějakou absurditku, začínají tak s nadhledem glosovat společnost, protože vlastně děti, které tak jako prorostou z toho prvního stupně na ten druhý, tak začínají mít touhu být trošku vzdorovití a přes tu literaturu se vzdoruje docela sympaticky. Takže ta vzdorovitost, ta nadsázka, dělání si legrace z něčeho je vlastně sympatické. A já si myslím, že když se to dělá dobře, tak to současně nemusí být bolavá legrace, tak proto tady vybírám. Tohle byly vlastně tři povídkové věci a rozloučila bych se asi tady tím Ivanem Vernišem, chodit po provaze je snadné, ale Ivana Verniše netřeba představovat, to už je takový pojem v české literatuře. Já mám tady tu knížku moc ráda, protože ta je opravdu jako takový preparát toho, co Ivan Verniš chtěl nabídnout mládeži a dětem. Jsou tam jeho texty i starší, ale vlastně i nové, které vznikly přímo tady pro tuhle tu knížku. Ivan Verniš a jeho nonsensová poezie, která vlastně taky útočí na absurditu. Pracuje s metaforou takým způsobem, že ji obrací a obrací až jako ad absurdum. A je to tak příjemná hra s jazykem, to, co on nabízí, že už ani nebudu číst ukázku, protože vlastně je to časově už trošku přes míru, ale chtěla jsem, aby tady zazněla aspoň ta věc, že poezie vlastně na tom druhém stupni klidně může být vlastně druh, který je dětem sympatický, pokud se sáhne po takovéto poezii, pokud je to taková, která si hraje s jazykem, která vlastně nabízí nějaký nesmysl, která nabízí nějakou, která je zlobivá, která vlastně nedá ničemu pokoj, tak to mám pocit, že dělá Ivan Verniš a že si vlastně zaslouží všechny děti na druhém stupni základní školy, aby se s Vernišem seznámili. Já se omlouvám, že už to nebude širší komentář. Omlouvám se opět znovu všem autorům, kteří
tady nebyly zmíněni. Já mám vždycky potřebu ještě potom si jako mapovat, co jsem vůbec nezvládla do té prezentace dostat. Rozhodně jsou to takové pojmy, jako je Tolkien, Saroyan, zase by tady mohl být Silverstein, Jan Skácel, Jan Werich, jo, vlastně tady úplně změť všeho možného napříč časem, napříč literárními druhy. Vůbec vlastně jako si jenom říkám, že tohle, kdyby teď se podíval někdo, kdo nebyl na tomto semináři, tak si řekne, že jsem se asi zbláznila, co jsem sem dala jako za jména, naprosto jako náhodná. Ale jsou to ti, kterým jsem se jako prvním začala omlouvat, když jsem nachystala tady tu prezentaci a oni tady chyběli, no. Tak všichni by měli právo tady teď s námi vlastně být a jejich díla by tady rozhodně byla právem. Tak to budete mít v té prezentaci. Potom chci říct, že spoustu doporučení na dobré knížky najdete právě v tom časopise Tvořivá dramatika, jak jsem říkala, tak na těch stránkách, co tady jsou avizované, tak tam najdete stará čísla k dispozici zdarma, tam můžete recenze hledat a samozřejmě jsou i jiné stránky, na kterých se dají hledat recenze o kvalitních knížkách. Tak. To jsem asi měla na srdci a vůbec nevím, jestli jsem zvládla říct všechno, co jsem si myslela, že bych měla říct. Omlouvám se, jestli to nebylo úplně utříděné, ale vybrala jsem knížky, které mám moc ráda a které si myslím, že stojí za to, abych nějak řekla i vám, že je prýma je číst a že je mají rádi třeba mý studenti nebo mý žáci. Tak a teď teda přemýšlím, co jsem řekla za jméno básnířky na začátku. Já si vůbec neumím vlastně vybavit, jakou básnířku jsem na začátek řekla. Jo, takhle, řekla jsem Daisy Mrázkovou. Ano, to je pravda. Děkuju. Řekla jsem Daisy Mrázkovou. A Daisy Mrázková je... Tak teď myslím, že mi nefunguje myš. Daisy Mrázková je... Ona není jenom básnířka. Já ji teda považuji klidně za básnířku. Ona psala i prozaické texty, psala i básně. Třeba ty písně Mravenčí chůvy vypadají právě úplně jako knížka, která je pro děti. Většinou se i jako říká, to je pro děti z mateřské školy. Ale vlastně ty básničky, co tam jsou, to se rovná kvalitě Vyslavy Šimborské. To jsou opravdu jako filozofické myšlenky, krásné úvahy, takže vůbec není problém, aby takovouhle poezii, nad takovou poezii rozjímali i dospělí. Pokud máte ještě nějaké připomínky, tak prosím klidně pište teď do chatu, protože teď se snažím ho sledovat pečlivěji než v průběhu té prezentace. A současně, jestli jsem tam někde měla nějakou chybu, tak mi prosím vás napište, protože někdy, když prezentaci neopraví děti ve škole, tak něco jsem tam přehlédnu. A skoro si vlastně teď říkám, že tady vůbec nebyly takové ty jako nejtypičtější věci, co se dneska asi čtou, třeba Prašina a Vojtěch Matocha je velice propagovaná věc, ale já jsem si právě říkala, že tyhle věci schválně nebudu tady propagovat, ty se propagují sami. Že sem vytáhnu něco, co si myslím, že teď momentálně není úplně ten nejpropagovanější mainstream. Ano, Pavel Čech, určitě Pavel Čech je pořád ještě jako věc, která já jsem ho vlastně zmiňovala na prvním stupni a myslím, že klidně na tom druhém stupni dál se může číst. Asi bych vám klidně doporučila, jestli třeba teď máte pocit, že tam bylo málo věcí pro ty menší děti, pro ty začínající čtenáře teprve ještě, tak je to klidně v té mé prezentaci pro první stupeň, protože tam řada těch knížek opravdu, jako jak říkám, nemá to ten strop, takže se můžou použít i právě pro ty páťáky, šestáky, kteří ještě pořád se teprve smiřují s tím, že četba je příjemná věc, nebo teprve na to přicházejí. Kdybyste třeba měli ještě nějaké doporučení, klidně jsem s ním. Kdybyste někdo měl tip na opravdu dobrý román pro holky. Neznám trilogii Petry Stehlíkové, omlouvám se. Já si právě uvědomuju, kolik má děr ta moje
Já se právě snažím všechno nějak načítat. Opravdu je to teda jako náročné to všechno mapovat. Takže pokud můžete vy, budu moc ráda, když byste o tom něco napsala. Erebos. Uršula Poznaňsky. Teď si začnu psát já, co tady doporučujete. Siročinec slečny Perek taky jsem nečetla. Kdysi potom, když... No vidíte, teď tady právě jako... Teď tady jede spousta věcí, to si asi opisujte typy, protože já fakt všechny neznám. Prašinu jsem přečetla pouze dva díly, třetí jsem nečetla a zdá se, že to má takovou jako... Vlastně mám docela dost výhrad, kdyby vás to zajímalo, tak si přečtěte právě rozbor Luďka Korbela, který psal do tvořivé dramatiky rozbor Prašiny. A musím říct, že jsem Prašinu docela jako s chutí si přečetla. Přišla mi vlastně poutavá. Je to samozřejmě psáno s takovou už jako erudicí. S takovou erudicí, jak se asi má napsat dobrodružný příběh pro tu čtenářskou skupinu, pro kterou je to určeno. Ale... A Luis Loriová, jasně, vidím Luis Loriová, ano, ta je výborná, Dárce a další Spočítej hvězdy. Ale vlastně Luděk Korbel v té Prašině vyčítá jí tam spoustu věcí, takové to třeba jako, že jsou málo propracované postavy a v podstatě nám autor dává docela málo možností, jak se vůbec identifikovat s postavami, aby jsme s nimi cítili v některých vypjatých situacích. Vlastně tam docela skřípe v něčem ten fikční svět. Ne, úplně všechno tam do sebe zapadá. Když člověk potom jde jako podrobně do důsledku, tak si říká, haha, tyhle ty věci úplně nejsou jako nějak dokonale do sebe. Ku příkladu ten hlavní hrdina, tam vlastně kolikrát má takové jako... že vlastně tam začíná nějaká ta první láska, teď si říkáte zatraceně, ale oni jsou ještě docela malí a už mají takovéhle jako projevy, že mě tam jako v určité chvíli nesedilo to, jak se začíná vyvíjet ten první milostný vztah. Potom tam vlastně, jo, už tady jedou další Petra Dvořáková, tak klidně pojďte sem s tím a pište. Jo, že vlastně, co mi z toho hodně jako se potvrdilo, tak ten Luděk Korbel tam přirovnává ty postavy k nějakým postavám z takové té akční počítačové hry a v tomhle má teda podle mě velkou pravdu, protože oni jsou hodně akční a málo prokreslení v tom, abychom vlastně šli do nějaké jejich... Nemusí to být psychologický román, nemusí to být velká psychologie, ale aby jsme aspoň měli jako tu potřebu s nimi souznít v tom okamžiku, kdy oni nějak se dostanou do velkých zádrhelů. Jo, já pardon, já už tady čtu teďka jasně Michal Ende, Děvčátko, Momo a Okradený čas, ale třeba Nekonečný příběh je opravdu nádherná knížka. Vlastně Michal Ende sám přemýšlel o tom, co může udělat s tím filmem, který byl natočen, Nekonečný příběh. On byl vlastně jako zděšen tím, co filmaři vytvořili a strašně si nepřál, aby to vůbec šlo někam do produkce. Ale když si čtete tu knížku, tak ta je opravdu krásná. Ano, píšete tady. Já to nesíhám ani číst. Brownová. Ano, Válková. John Green, jasně. Teď by vlastně měl nastat ten moment, kdy si tady teď kdybyste mohli vy ostatní třeba nabídnout aspoň nějakou svou inspiraci. Děvčátko Momo je pro mě tak jedna vlastně z knížek, která není, skoro bych řekla, nepřekonaná, ale s filmování jsem neviděla a jsem tomu ráda. Jo, Jefferson, poté se děti stanou vegetariány, ano. Ano. Aha, Březinová, tam je pro mě trošku otazník, jestli opravdu jako nejde ta autorka už jako hodně naproti, řekla bych, tomu, co může nabízet vlastně soudobá seriálová tvorba. Neměla bych ji úplně jako na tom žebříčku nejvýš, co se literární kvality týče. Myslím, že jako jde hodně těm čtenářkám naproti.
Ale tak, jak říkám, vlastně člověk se pročte přes určitá témata, přes určitou literaturu i potom k tomu. Jo, tak třeba Hraničářův učeň, to je pro mě jako velmi zajímavé, že se to tady objevuje, John Flanagan. Já jsem vlastně Hraničářova učně vůbec jako nedokázala číst, protože mě teda připadá to tak jako silný plagiát. Kdo si přečetl Tolkienovi knížky prostě Hobita, kdo zná Středozem a kdo vlastně vůbec jako zná ty postavy a motivy z tady téhle z té knížky, tak mám pocit, že ten Flanagan vlastně nemůže být vůbec čtená věc, ale on je ku podivu hodně čtený. Hraničářův učení je vlastně něco, co jako s dětmi hodně rezonuje a oni ho možná čtou o něco dřív než toho Tolkiena, protože je to vlastně asi nějak jako jednodušší čtení, stručnější. Ale je to teda tak šílená podobnost a vlastně i jako graficky ta knížka uchopovaná takovým způsobem, že marketing vysloveně sázel tady na tu věc. Určitě se samozřejmě odhlašujte, ano. Určitě se už odhlašujte. Moc vám děkuji za pozornost. Myslím, že teď bychom tady mohli chrlit spoustu těch věcí. Můj syn, 6. třída, ho hltá. Asi toho Flanagana teda. Jo, já tomu vlastně věřím a myslím si, že jako by bylo prýma, kdyby ten další krok byl opravdu ten Tolkien a způsob nějakého porovnávání. Jasně, Neil Gaiman, tak teď klidně by tady vlastně už mohl být i Charles Bukowski a jo, Chbovský a tak dále. Prostě teď by tady jako začali být tihleti autoři, protože... Jo, tak já jsem se vlastně setkala jednou s paní překladatelkou třeba Poseroutky, jo? A ona mi řekla, to bylo tak milé setkání, ona mi tehdy řekla, paní Volhejnová, ano, překládám toho Poseroutku. A řekla to s takovým výrazem, že jsem si říkala, jej, ona moc dobře ví, to je moudrá paní překladatelka, že prostě překládá něco, co je opravdu jako strhující pro ty děti, ale tu literární kvalitu to skutečně vlastně nemá. Ale co s tím? Protože zase tolik těch úplných perel, které by vlastně byly tou adekvátní reakcí na Poseroutku, nemáme. Takže hold se nám děti pročtou přes Poseroutku až k tomu, že potom budou číst tak asi Tajný deník Adriana Moule, trošku pro starší, ale vlastně ano, to je vlastně taková knížka, která tady měla zaznít, Tajný deník Adriana Moula. Ale klidně se pročtou dál přes tady tyhle ty knížky, takže já bych jakémukoliv čtení vůbec nebránila. Vlastně je to prýma, když se čte. Mějte se krásně, děkuji moc za pozornost a děkuji moc i za všechny tipy, co tady posíláte. Zkusím si prostě dočítat, ale je toho příliš. Tak se mějte krásně, děkuji. Naschledanou.